navigační systém. Tisíce následuje anketa. Dobrý večer, vítejte v úterním teleshoppingu. Byla vybrána tato žena, která testovala tuto matraci 2 měsíce. A jak jsi spokojená, pojďme si zeptat teď hned. Upozorňuji. Nic nebylo předem domluveno a podplaceno. Přijdeme otázka. Takže, jak jste spokojená s kvalitou této úžasné matrace? Ta matrace je úžasná, hned po prvním spánku jsem se vyspala líp než nějaké kvalitné matrace. 100% doporučuji všem zákazníkům. Druhá otázka. Jo. Jak myslíte, že bude vysoký prodej? Ta matrace bude mít vysoký prodej, už jenom kvůli tomu, jaké má úžasné vlastnosti. Co jsem na ní spala ty 2 měsíce, tak prostě úplně skvělý zdravotní stav. Pořídila jsem jí svoje mamce. Ahoj, máme se ptát test. Domů stranu se kosmetik. A v té době, co spí na té matraci, tak ono se prostě nemusí. To je super. Super, tak předávám slovo Horstovi. Děkuju, Denžavi. Takže tuhle matraci vám doporučuje 90%